Kurwa, już się tam zaskapka. Jak full kapry, ci widzę. Baterka brzeciu ruchazy. No, to widzę, że właśnie wącho. Zienie, o. O je, na výborně. Thank you.
To je paráda. Si ho tak skoval, že... Konec? Výborně. To bylo paráda, šikrná si. Není vůbec vidět, no. Jak ho skoval do trávy, ty vole. To je dobře. Výborně, co klapali si. To je dobře. To je ono. Výborně, to je paráda.